Krásný den, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude haul. Ano, je to už druhý haul v pořadí, nicméně tu mám spoustu věcí, co se mi nahromadilo během Vánoc, co se mi nahromadily po Vánocích. A jsou to věci, které jste možná viděli tady ve vlozích, ale ráda bych vám jednou takhle shrnula. Sem jsem zahrnula i pár věcí, co se týká spolupráce a pár věcí, co jsem vám zapomněla ukázat v sekáčových úlovcích, tedy myslím si, že jsem je zapomněla ukázat. První věc je taková hrozná zmačkanina. Ano, chci tu žehličku a určitě před nošením to vyžehlím, ale teď aspoň takhle. Je to tedy tričko ze sekáče. Je to značky Orsay a je to červené barvy, kterou hrozně miluju. Pokud mě sledujete na Instagramu, mohli jste si všimnout, že tam mám teďka fotografie v červených šatech a myslím si o sobě, že mi červená sluší, takže se ji snažím vyhledávat i v ostatních kouscích oblečení. A tohle tričko má takhle zip, zhruba doprostřed a je to zhruba takhle, ale já to mám tak jako lehce decentně. V období před Vánoci jsem scháněla pásky, protože moje pásky se mi rozbily, nebo spíš už nevzhledně popraskaly a koupila jsem takovýhle stříbrný pásek se stříbrnou sponou z Reserved. A v předchozím vlogu, nebo vlastně ve vlogu předchozím, jo, v předchozím vlogu, jak jsou i sekáčové ulovky a ulovky z Vinted, jste mohli vidět podobný pásek z H&M-ka, ale se zlatou sponou. Tahle spona se mi osvědčila jako nejlepší, je pevná a navíc je hrozně vzhledná. Jinak ten pásek, tak ten stál asi, tyjo, 200, ne, ten pásek stál asi 150 korun. V období před Vánoci jsem také navázala spolupráci s trenýrkárnou, to bylo vlastně v rámci blogu, jinak omlouvám se nad náma a dupe dítě. Možná to jde slyšet. No, zpět ty trenýrkárny. Dostala jsem poukázku na prádlo, na oblečení a já jsem si vybrala vlastně tři kalhotky Calvin Klein. Já s touhle značkou jsem u prádla spokojená, je to hodně kvalitní prádlo. Je strašně příjemný a navíc bych řekla, že i celkem vzhledný, ať si vyberete jakýkoliv typ kalhotek. A jenom doufám, že jsem vám v žádném haulu tady tohle neukazovala. Potom jsem navázala spolupráci, to už bylo teda v listopadu, s Bezva tričko, nebo Bezva triko. Teď nevím, abych to úplně nezaměnila. Určitě jsem vám taky ty trička ukazovala a hlavně byly publikovány na mém Instagramu. A to mám takovéhle dvě trička, jedno tedy s vínem, protože já miluju víno. Ne úplně červený, ale k té černé barvě bílý nebylo. A druhý tričko tak je takhle s horou a s citátem, protože já miluju cestování. To jste si asi mohli všimnout podle mých cestovatelských vlogů a podle cestovatelských článků a fotek všude možně. A pak mám ještě jedno z cestovatelských, ale to nemůžu jak se teďka úplně dohledat narychlo. Ve vlozích před Vánoci se objevily vánoční ponožky. Já jsem je koupila těsně před Vánoci ve výprodeji. Koupila jsem si takhle spisky. První je Beagle. Teď vám ukážu druhýho. To úplně nevím, co to je za piska. A třetí je Buldoček. To je takhle. Krom toho jsem si koupila ještě ponožky takovémhle pytlíčku a ty mají úplně stejný motiv, jak tady tahle ponožka na to. Ty ponožky ve výprodeji byly za pár korun a teď myslím, že jsme to kupovali v Hausu, v Kropu. Mně ty obchody dva se pletou, takže plně si jistá teďka nejsem. To jsem vám zapomněla ukázat v sekáčových úlovcích a úplně nevím, jestli jsem vám to vůbec ukazovala někde. Možná jo, pokud jo, tak se omlouvám. Je tady tohleto jakoby sáčko a je to tedy značka Betty Barclay a mně se hrozně líbí ty knuflíky. Já vám je zkusím přiblížit. A lehce je jakoby tady tak jako vanity. Teď nevím to slovo. Před Vánoce jsem si koupila ještě ve výprodeji Gateu. Ta
Tady tohle červené sako a opět červená barva mě sluší, nebo si to teda myslím, červenou barvu miluju. Takže takhle krásně sáčko. A navíc saka nosím celkem ráda. Cenově 300 asi. Bůh ví teďka. A teď úplně horký novinky. Dvě mi přišly dneska. Jeden je doplněk, jedna je věc na mě. A ještě jeden doplněk do domácnosti teda. Nejdříve je takováhle bunda. Uvidíte ji lépe ve vlogu a určitě na Instagramu, protože tu bundu prostě budu nosit často. Je z Gateu, já jsem se na ní dívala už hodně dlouho, viděli jste i v mém vlogu, jak ji ukazuju na tom Gateu. A ta bunda tak je hrozně slušivá. Oni měli teda ještě bílý a měli za nějakých 620 korun z 15. Akorát úplně nevím, jestli je jako péřová, nebo představovala jsem si péřovou bundu trošku tlustší. Je hodně, hodně tenonká, ale měnit to nebudu, protože prostě krásná, slušivá a tak. Prostě boží. A hlavně jsem se na ní dívala strašně dlouho na tom e-shopu. Na Gateu jsem se potom objednala ještě takhle do počtu gumičky, ty stály 35 korun. Jsou to takový ty telefonní šnury. A včera mi přišel polštář. Já vám ukážu jenom obal, protože polštář už mám povlečený a nechce se mi úplně sundávat. Přišel v takovémhle úžasném balení. A ten polštář, jestli to dobře vidíte, tak by měl vypadat takhle nějak. Je to polštář z aloe vera, je hrozně příjemný, vevnitř má kuličkové vlákno. A je antialergenní. A je fakt, fakt dobrý. Proti tomu, co jsem měla já za polštář, už takový chudáček. Škaredej. Tak tenhle úplně dokonale úžasný. Nevím, jestli jsem říkala, ale je z e-living. A ty polštáře vyšly, nebo ten polštář vyjde asi na 400 v rozměru 60x80, takže za mě pecka. No, fíha. Ono se to nezdá, ale je to docela náročné ty věci dát takhle dohromady. Každopádně, to je ode mě všechno, já doufám, že se vám tento haul líbil. Určitě mi dejte do komentáře vědět, co jste si nového koupili vy. A co se vám třeba z mého nákupu líbilo, případně co vás úplně zase tak neoslovilo. Tak já se na vás budu těšit příště, budu ráda za odběry, komentáře, lajky a mějte se, ahoj!